chystám u trošku jiného témata videa. A to je video na tip, proč na tomto kanále videa nevychází už tak často a jdeme se rovnou vrhnout na to. Tak bude to teda 5 důvodů. A první je čas. Čas. No. Prostřednictvím normální školy jsem to většinou zvládala a teďka, jak máme distanční výuku, tak to není tak jednoduché, jak se na první pohled zdá. Takže tak. A jo, ještě jsem zapomněla, že se nakonec jdeme ještě pár informací, jak to teda bude. Druhá věc je content. Ano. Samozřejmě ztroskotávám jako většina ostatních youtuberů, který nemají content. A nevíte, jak je těžký vymyslet něco, co nikdo ještě nikdy netočil, aby vám nikdo neřekl, že kopírujete, aby to taky dávalo smysl. A nebylo to jako video od Feziho. Nebo od Ondry Vlčka. Ne, to nechcete. Další věc je materiál. Materiál třeba na, já nevím, na Creative Wednesday, kde vyrábím, takže. A teďka, jak máme zavřené ty obchody, tak není úplně nejčerší nabídka. No, vlastně vůbec. Takže to je hodně omezený. Takže kdyby byly otevřeny, tak bych to úplně v pohodě zvládala a vycházela by tady videa. Jo. Další věc je zvuk. Ano, zvuk. Teďka se to už trošku chvindilo, ale vlastně tady se teďka staví jakoby nová silnice, protože tam byly díry a bylo to tady hnusný. Takže celý den neslyším nic než rány, ježdění aut a tak, taky dělníky, kteří tam řvou. A jo. Není tady zrovna úplně ticho. A další, poslední věc je vlastně taková věc, která sem úplně tak moc nepatří. Je to vlastně to, že neukazuju svůj obličej, což je nápad, což jako není, že by mi to nikdo zakázal, je to vyloženě moje jako rozhodnutí. A je to strašně pak taky omezen dělat videa, kde jako nebudu vidět. Občas někdy, když třeba prvním sošám, tak se musím třeba zamazat, protože tam jsem vidět a tak. Tak to by bylo teda 5 věcí, proč tak často netočím. Hlavně je teda ten čas a content. Jo a pak taky, že se mi nechce. A to už věc vedlejší. Tak jak to na tomto kanále bude? Plánuju, že bude vycházet, třeba jeden týden bude vycházet. Nebude vycházet v pondělí, ve středu a v pátek, ale bude vycházet zase v jiný dny, budou vycházet fanpage, kterých mi už zbývá jenom 8, pak zase budu muset namalovat další obrázek. Rozbalování, který taky jako je hodně omezen v tom, že jsou zavřené obchody. A tak. A další týden vlastně bychom jeli úplně to normální, 3 naše série. A plánuju točit The Sims 4. Takže mi napište dole do komentů, jestli byste ho chtěli. A další ještě nápad, který je už hodně. No prostě točí hodně lidí. Což není ask, ale otázky a úkoly. Samozřejmě nechci slyšet otázky typu ukaž svůj obličej a tak něco takového. Takže běžte do dokumentu, napište. Jo, a pak dejte dole like, pokud se vám video líbilo a pokud se vám nelíbilo, samozřejmě taky dejte like. A odběr se zvonečkem by taky neuškodil, no. Ten by určitě neuškodil, dejte ho tady, 100% hnedka teďka.
pak taky tady tam s ten kanál sdílejte, což by mi ohromně pomohlo a děkuji vám za 11 odběratelů, už se konečně blížíme k té 16. A je to úplně boom, wow, strašně děkuju. Nečekala jsem, že takovýhleho čísla někdy dosáhnu, je to pro mě strašně velký číslo a strašně moc vám děkuju. A samozřejmě nějaký milý komentář, jo. A dejte odběr. Teďka vám řeknu. Na kanál Linda Random Videos, která je fakt super holka, je milá a má docela i dobrý videa, jo, určitě. Akorát teďka jim moc nevychází, protože mají blbý internet. A potom odebírejte kanál Lepos Kiki, která byla tak moc vstřícná a milá, že tady zanechala odběr a napsala mi. A strašně jí děkuju. Fakt byla mega. Má vlastní kanál, má tam víc odběrů než já. Teďka nevím kolik. Jo, nějak 15, myslím. Jo, 15. A která je taky úplně skvělá. A dejte tam odběr. A pak taky odběry. Natila, můj nejoblíbenější kanál. Druhý Lady Zika. A třetí Evžu. N-A-T, tvrdé I, L-A, s tvrdým, a Lady Zika, L-A-D, tvrdé I, z měkké I, K-A, takový divný. A u F, že je to E-V, z U-U, dvě U. Takže to by bylo asi všechno. Doufám, že se vám tady tohle video líbilo a snad chápete, že nevychází videa tak často. Co se týče Draw Friday, nevím, kdy bude zase, teďka moc nemaluju, mám hodně školy, takže jo. A ahoj!